Tak můžeš. Tak ahoj, já jdu na tahat kytičky. Ahoj. Tak můžeš. To nevadí. Kdo je? Tak, teďkon řekni. Babičko, proč máš tak velký uši? Tak, pauza. Teďkon řekneš. Ahoj. Řekni, běž ještě natrhat kytičky. Ano. Super, a teď ještě budu mít. Ahoj. A teďkon tady si sedni. A řekni. Ahoj. Počkej. Aby to je tady svesila. Ahoj. Tak můžeš. To jsem se návodnul. Jdu se na papot. Jdu si chrupnout. Jdeš si lehnout. Tak. Musíš zavřít očička. Ne, zavřít očička. Tak zavřený, jo? Abych těla slyšela. Ahoj. Ahoj, kaváva. A teď on řekni, abych tě mohl lépe sníst. A pořádně musíš, pořádně. Ne, já tě to. Tak jo, tak trošku. Tak teď. Abych tě mohla vypisat. Mama. Ahoj, málo. Nevadí. Nevadí. A se chce podívat.